Zdravím všechny u dalšího videa a v novém roce 2024. Přeju všem, jak jsem říkal minule, hodně štěstí a zdraví a lásky v novém roce 2024 a hodně osobních a pracovních úspěchů. Jdeme na Granny 1.7.7. Tato verze byla vydaná 28. listopadu 2020. Obsahovala menší joystick, nebo zmenšený joystick, trochu vánoční nálady, bohužel to máme po Vánocích už, a opravu chyb, takže my jdeme na to. Vidíte vánočního Tedio, dáme si to na normál a utečeme dneska autem, takže si nebudeme dávat extra locks. Jdeme na to. Takže vlastně dneska uvidíme Granny s vánoční čepicí. Jdeme na to. Super, hned baterka. Štipce. Co je Granny? Přes Granny? No je zase bugla. Granny. Tak je zase bugla, no, takže sorry. Nevím, proč to ty verze dělají. To je jedno. Vás nebude otravovat. Máme vánoční stromeček. Tady můžeme bez problémů prolézt. Část motorů. Tím pádem já se to všechno můžu naházet takhle dolů. To se neodbuguje svině. Vypadá, že ne. Granny je furt na svém místě. Granny, aha. Baterku. Takže to máme vlastně už dvě věci. To si úplně bojím. Svině. Stromeček. Tak jsem podívat tady. Kolečko. Čas pušky. Třeba něco k autu. Special key, ten se nám hodí. Takže v podstatě potřebujeme už jenom klíč. Car klíč, no ještě to potřebujeme dost. Maso, super. Jdu nasypem k pavoukovi. Pavlouk nepotřebuju. Teda perloch potřebuju, petcode nepotřebuju. Yes! To máme. Tam to hraje krásně do karet. Tak já se jdu podívat tady, co tady bude za předměty.
Tady nic konkrétně nemáme, potřebujeme něco jako nějakou studnu nebo něco, kde by bylo kladivo. Svíčka! Hezky. No tak my to dáme, ty vole. 5 minut, kámo, to bude asi nejkratší video, který bude. Protože Granny máme zabugovanou. Si s ní pak ukážem smrt s tou čepičkou, jestli to bude tak. Pokud to video dáme, jo? To pak všechno naházíme. Benzín máme. Počkej, benzín byl tady u Granici, ne? Jo, ten je tady. Pak vemem. Třeba stejně ještě car klíč. Dám tady, jestli něco není. Car klíč. Pěkný hodno. Ale máme ten, svíčku, takže v podstatě už máme skoro všechno. Klíč, od auta potřebujeme klíč. Odvrat. Čas pušky, no. Tak ji můžu jako postavit, neříkám nic. Jdeme ještě dolů. Jej. Postavíme pušku, zabijeme Granny, zkusíme to zabít, jestli to půjde. Půjde takhle bugla. Aha, tak nic, já jsem chtěl verzi, no to jedno. Vybereme klíč, máme, takže hlavu motoru máme kompletně dodělanou. Já už tam asi budu házet rovnou. Hej. Hlava. Zapalovací cvíčka. Tříválec, ne? To je pěkně chudý auto. Ty... Pičo, zelek. Baterka, z ní by to najelo. Spojíme kontakty. To máme všechno, ne? Teď potřebujeme klíč, máme hotový, takže my máme skoro všechno hotové. A kanistr benzínu, potřebujeme palivo. No a ještě bych chtěl u té pušky, to je tady. Jdeme fakt rychle. Já se asi rovnou dotáhnu ty šrouby. Nebo hovno. Zabijeme nejdřív Granny. Ale schválně, teď mě zajímá, jestli se Granica obnoví. Takže Granny, jsem na to zvědavý, 3 na teď. Kam ona nejde zabít, mrtka? Pardon, a to je teda jako hustý. Jak je zabugovaná, tak nejde zabít, víš co? Třeba kladivo, ale to bylo. Yes! My už to máme všechno. Granny? Ne, nemáme. Počkej, car klíč. Ještě nemůžeme vlastně odjet. Protože já jsem se radoval přesčasně. Ale tohle máme hotové. Třeba jenom klíč od auta. To už je taky všechno hotové, kromě klíčů. Takže si musíme najít ještě klíč od auta a budeme úplně v chillu. Dotáhnout ty matky, nebo ty šrouby. Hlavy. Tím pádem už nám opravdu zbývá jenom klíč.
Prosím, ať je tam kárký, paní dámy a pánové. To by bylo úplně super. Školně to nebylo taky nutí. Mám to tu sféru. Můžeme tam zkusit dát jeden ten. Na škodu. Zkusíme jít do kanalizace a uvidíme. Kdyby byl ten klíč na tom, tak by to bylo kladivo. By bylo fajn, kdyby bylo tady. Tady v tom vězení, jakoby. Yes! To taky byl. Já si myslím, že tam bude kladivo. Takže jdeme pro pušku. A tím pádem to bude všechno hotový. To nás nezajímá. Tady je něco zajímavého? Není. Tady taky ne. Tady taky ne. Tím pádem já jdu pro pušku. A budeme to mít hotový. Skipnu, jo. Takže máme to hotové. Podle mě tady v tomhle musí být prostě kladivo. Prosím. Bylo by to úplně super, protože se odkryjeme 2 cesty. V jedné cestě snad musí být klíč od auta. Nejlepší bylo, kdyby byl v té studně. Bylo klidně klíč od auta, kdyby tam byl, to by bylo úplně super. Tak schválně, prosím. Tam je něco, co potřebuju. Jo, je tam kladivo. Takže já zkusím nejdřív půdu. To by to mohlo být, kámo. Tam je klíč od sejfu, to bude podle mě kárky. Prosím, ať je tady. Jo, cogwheel, tak uvidíme. Je to úplně jedno, protože Granny je zabagovaná. Až to nerozbagovalo zpátky. To nebylo úplně dobrý. Prosím, ať tam je ten klíč od auta. A budu úplně spokojený, Granny, prosím. Že jsi to tam dala? Jo! Kluci! Takže Granny. Už nás nezajímá. Načerpujeme benzín a jdeme do prdele. Pak vám teda ukážu ještě smrt. S tou šepičkou, ať to vidíte. A je to hodně krátký let's play. Že mi jdeme na to. Utečeme autem. To je útěk. Už nemá šepičku v ruce. Má, ono to není vidět. Není to jedno, ukážeme si teda hard mod. Cože? Co to je za chybu? Tak to je bug? To jsem chtěl říct, je to chyba, zkouším to znova. Tato chyba byla v této verzi, byla to vlastně chyba, kdy si vzpomínáte všichni určitě, když jste utekli autem,
tak se tam nezobrazoval text. Samozřejmě v další verzi 1.7.8 to bylo hotový, teda popravený, ale to si ukazovat nebudeme, tyhle ty verze 1.7.8, 1.7.9, protože tam nic jako podstatného není. Ukážeme si pak verzi 1.7.9.3, která byla předloni vlastně, už zprovozněná, to si pak ukážeme v dalším videu. Dáme si to na hard a jdeme na to. Ukážu vám ještě tu smrt. Uvidíme. Ale schválně si se Genie odbudovala. Zkoušíme. Furt ne. Takhle bude muset padat. Vidíme, doufám, že ne, nebagre. Hej! To samozřejmě doma nedělejte, že abyste padali ty vole z půdy. To byste byli kokoti, že jo? Ale jako, víte co? Tohle je jenom ve hře. Na Granny je fakt hodně dobrá hra, doufám, že dostane nový update 1.9 v nejbližší době. Říkám, uděláme si celou verzi, celou historii verzí. Už jsme pomalu se blížíme ke konci. V podstatě nám budou zbývat už jenom 3 verze, dá se říct. Aby jsme to všechno stihli. Já teď vám ukážu tu smrt. Tak já jsem zvědavej. Tak, jsem tady u té nové scény. Bude tady mít Granny čepičku, podle mě bude v této verzi. Tohle byla fakt jednoduchá verze, jenom taková na ukázku, to stačí. Ano, mají. Ale Granny, ahoj. Mrtko, co to děláš? Nedělej to, vole, krávo. Jo. Tak jo. Já se s vámi loučím u dalšího videa. Čus!